Pak se nerozjedeš, budeš se prcát, bude to těžké všechno. To není dobré, bude se zahrabu. A nechceš to zkusit, když jako jde zpátky teda? Tam to nevyjedeš, ty vody, to je hej. Jedu. Hej, počkej. Dobré, drž ty řídit. Super, dobrý. V pohodě? Chytni to. Dobrý? Není ti nic? No, dobrý, pořádka a jedem. No, dobrý, dobrý. Vyskoč. Naležíš pod tím? Počkej. Pojď, plyn, pořádně. Spust spojku a plyn. Co děláš? Spust tu spojku. Tak, a plyn, a jedem, to je ono. Hej, Vončo, to musíš slyšet, jo? No, čím víc přidáš, tím víc klidu to bude. A nedus to, to je ono. To je ono. Super. Pořádka. Jak už potom chytneš rychlost, tak máš pocit, že se to vyhrabalo, tak pak už tam tak držíš lehce, víš? No, kuřatka, to je ono, super. Super. Pěkně ti to zatancovalo. No, super. Dobré, to ještě. Dobré. Počkej. Dobré? No? Za mnou, až bych padal, tak... To je nejde, tak se spadnu radši. Nedržím, ne? To je bolo. To je husté.